nad 7 cm. Je to zkušený MMA fighter, který nastupuje ke svému 13. profesionálnímu zápasu. Známe ho z Fights Explosion, Parada, Gladiators Night, Night of Warriors, Fight Zone a další gala večeru, včetně souboje titánů. Mahmud Makhmudanov! Bacha, zvedni levou ruku.
Ustalo,
ruky, srdce, hejbej. Prasím, prasím! Udělej mu jednu ruku, prasím! Hejbej se, baka, baka, pojď do tý pravý. Hoď. Prasím, hrda! Hrda, stal. Pravej hák, Matu. Pravej hák, půjde. Připrav si ten pravý hák, pojď. OK! Hrda, prasím! Robote, sám, pěruj. Na druhou stranu musíš jít. Hoď, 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 prasím, hoď, hoď! Pojď do tý pravý. Tam a odsaď, zadním šimka, že dělá. Prasím, prasím. Prasím. Posun se, už nemůže. Posun se. Work. Sam. Od pravý ruky pryč. Kalena. Máš, pracuješ. Zkus ten pravý plavár. Zkus ten pravý. Pozor, od tý pravý ruky. Pojď, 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 pojď. Stopu. Ne, tam ne, tam ne. Na druhou, na druhou. A druhou. Klidu, klidu, tohle kolo vyhrává. Klidu. Pojď za tu, za tu pravou ruku. No tak. Prasím. Hele, zkus ten pravej plava, už má ruce dole. Pravej plava. Kuzo, klidu. Cukni si, cukni si. Nezůstávej tam, nehraj to. Jdu tam do konce, ne? Více hejbej, více hejbej. Pořád za tou pravou ruku a za to. Klidu, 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 klidu. Zkus jab a pravej plavá. Na druhou stranu, na druhou stranu. A přední přímka, zadní plavá. Hejbej se. Pořád, půjď to samý, tak ho vrátíš pomalu. Zamůjte, zadní hajky, 20 a závěr, pojď. A kopej ho na rameno, na rameno. 20 sekund. Zkus ho, na rameno. Na rameno. Rabote, rabote, rabote. Závěr. Vyčerla, vyčerla. Odpí pravý. 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund. V pohodě, vyhrál si, buď dobrý. Pojď se, zvedněte ruce. Pořád ten slova. Tak dámy a pánové, to bude porce, takže budeme do třetího kola. Dobrý má, aspoň si to užijeme. Heva Kultomuradov zvaný Mach a Rafael Dovešín Silva. Zpomal dej, hlubokej nádej, hlubokej jinak ještě přestávku vyžu k tomu Mach. Jakou informaci, že Mach Muradov má naplánovaný další zápas na 17.6. To je porce Fight Night Global v Sankt Petersburgu v Rusku. Takže uvidíme, jak dneska dopadne toto fightu. Se bude zbraně na schopen do toho zápasu jít. Coaches out, both fighters terminal. Porci do středu, červený roh a modrý roh, střed. Třetí závěrečný kol, turn and final round. Hoď mi ho ještě, Petře, prosím tě. Petře, hoď mi ten ruční. Jdeme, Mach! Klidu, no, od tý pravý. Jdeme opravdu železnou. Dobrý, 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 dokážeš to, nepokážeš to tě palit. Ty mu prostě čest. No, od tý pravý ručníka za ní zvedá. Fajt! Bacha, musí tam dát teď všechno, jo? Obě prohrá, buď do patru. Tak já ukazuji jenom. Thank you.
ему ноги. Аккуратнее, аккуратнее, блядь. Аккуратнее. Ну-ка, приехали. 4 минуты до конца. Аккуратнее. Попровоцируй. 4 минуты до конца. Давай газу в одном, давай газу в одном. Правильно, стало, правильно работает. Туда же бей, туда же бей. Отбивай его. Туда же, туда же, туда же, в одно место бей. Наняй, уже там бей. Аккуратнее ноги. Попатренее, попатренее. Аккуратнее. Ну, нахуй, нахуй, ну, стоп! Результат 63. Альки у тонка. Куда ты соусек? Куда ты соусек? Дерни его в контратаку. Дерни его. Он дергается прям. Дерни ее атаку. Вот дерни, видишь, дерни, тут же атака. Дерни ее атаку. Дыся, баха, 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 баха. Вот, и тут же атака. Дерни ее атака, дерни ее атака. Маха, дерни ее атака. Куда же набивай, куда же набивай? Маха, дерни его в атаку, дерни его в атаку, он дергается, он дергается. Дерни его в атаку. Опатрене. Вигнал 100 целей, его опатрене. Финиш. Финиш, вот. Назад, назад, ноги, ноги назад, оттягивай. Хорошо, хорошо. Полтора минуты, давай. Позор, будем все тут делать завер, всегда програм. Иди опатривай, соцсетца. Прессинг, прессинг, граппор, прессинг. Ставу, разбиву. Прессинг. Прессинг. Дерни его, дерни. Дерни атаку, дерни атаку, дерни тут же атаку. Пол минуты до конца. 20 секунд. Amatér ho zápase, dámy a pánové, Eloš Muradov a Rafael Mešín Silva. Počkáme se na výsledek. Hanko, je to tvoje. Já už se pomalu prodírám do oktagonu. Máme za sebou už druhý profesionální zápas. V němž se nám představili borci Mahmud Muradov, zvaný Mach. A Rafael Silva, který za námi přijel až z Portugalska.
Pánové, já vás poprosím, abyste šli na střed oktagonu. Dámy a pánové, jednomyslným rozhodnutím rozhodčích v tomto zápase zvítězil na body bojovník z Modrého rohu Mahmud Muradov! Velký potlesk pro Macha, ale samozřejmě i pro jeho portugalského soupeře Rafaela Silvu. Teď už bych poprosila pana Pavla Koryčanského, aby předal vítězům výhry. Maxim dnešní vítězství přidává k jeho poslednímu vítězství, kdy získal interkontinentální titul šampiona VKN a porazil známého Tomáše Kuželu. Necháme pány vyfotit, zvětšnit a potom poprosím Macha, aby neopouštěl oktagon. Přišel na rozhovor. Ale tak s jakou taktikou si nastupoval?